Bezmezně pustý nálet na hlavní město protektorátu je zachycen v novém filmovém týdeníku otřásajícími záběry z osudného poledne 14. února 1945, kdy nepřátelští letečtí teroristé zasypali obytné čtvrti, kulturní objekty, nemocnice a kostely pražských čtvrtí ničivými bombami. Sta a sta ubitých a raněných, mezi nimi žen a dětí, stalo se obětí zločinu, nad nějž nelze si mysliti ničemnějšího. Hrůzné dokumenty nízkosti této angloamerické kultury zůstanou navždy obžalobou, kterou hanební pachatelé nikdy nebudou moci zodpovídati před dějinami. Zkáza Emaus, nemocničních institucí, škol a dětských útulků, soukromých budov a veliký počet lidských životů řadí se k o něm hanebnostem, jimiž angloameričtí pachatelé se proslavili nyní také v Praze, jako již častokráte v přečetných městech a místech hříše a jiných evropských zemí. Snímky z náletu podávají však také obraz obětavosti a srdnatosti pražského občanstva, jakož i všech složek protiletecké obrany a pomocných služeb, spojivších se hned v prvních chvílích po teroristickém náletu k zmírnění a odstranění škod na hmotném a kulturním majetku v postižených čtvrtích, ulicích a budovách našeho hlavního města. Záběry z fronty ilustrují zejména události na východní frontě, kde se bojuje o osud Evropy. Lidobrana ve zbrani, barikády, uprchlíci z ohrožených měst, ukázky různých zbraní v plné činnosti nasvědčují, jak nápor východního nepřítele se míjí s účinkem, ať jde o německou branou moc nebo o obyvatelstvo slezských měst, východopruských krajů, Kuronska či západního Maďarska. Protipancéřová německá zbraň, mezi ní i tzv. Trpasličí pancéře, letadla, mimo jiné kluzáková letadla, především však němečtí obránci sami jsou vysvětlením, proč nepřítel i přes přesilu svých mas stále nedociluje takového úspěchu, jaký si vytknul při své velkoofensívě. A v této síle odporu stojí po boku německého vojáka celý národ.